Hezký den, přátelé. Hledáte způsob navyšování příjmu? Proč a jak to udělat? Jeden příjem už nyní máte, je to tak? Jak by vám to zlepšilo život, kdybyste se naučili jednoduchému způsobu navyšování příjmu? Stáhněte si a poslechněte si audiozáznam z přednášky o tom, proč je důležité navyšování příjmu. Je to možná neuvěřitelné, ale i dnes ještě stále existují lidé, kteří žijí v přesvědčení, že pouze jeden příjem je dostatečný, a že není potřeba přemýšlet o tom, jak vytvořit příjem, který nás zabezpečí v pozdějším věku nebo na důchod. A tak jdou do zaměstnání, pracují tam 8 hodin, vydělávají k tomu úměrné peníze a všechno se zdá být v pořádku, a to až do té doby, než jim život do cesty hodí pár klacků. O co větší je však jejich překvapení a stres, když o takzvanou bezpečnou práci přijdou a tento jeden příjem ztratí a ptají se, proč se to stalo zrovna mi? Vy buďte chytří. Nečekejte a připravte se dopředu. Věříme tomu, že nejlepší doba, kdy vytvořit další příjem do vaší domácnosti, je právě v době, kdy máte relativní klid a stejně tak současný příjem ze zaměstnání vám stále ještě chodí. Co se stažením audio nahrávky naučíte? Například, proč je důležité navyšovat a diverzifikovat své příjmy, proč není příliš chytré spoléhat na svého zaměstnavatele a proč se nespoléhat ani na naši vládu, pokud jde o váš příjem. Jak správně chápat kapitalismus a jak se díky tomu mít lépe? Co je to cashflow kvadrant a jak vám pomůže mít se lépe? Příklady rozdílného způsobu myšlení chudých a bohatých. Na jaké skupiny se lidé dělí z hlediska vydělávání peněz? Proč je dobré začít podnikat z domu a co vám to přinese? Proč bohatí bohatnou a chudí a střední třída chudnou? Jak využít svůj volný čas k vytvoření dalších příjmů? Jak vypadá vzorec, který funguje pro zbohatnutí? Jaký postoj potřebujete zaujmout, abyste uspěli? Jak se zvedne prosperita celé země, když to uděláte? To vše a ještě mnohem více se naučíte z úst jednoho z nejúspěšnějších Čechů současnosti, majitele několika společností a úspěšného řečníka. Jestliže vás toto audio zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem, vyplňte formulář a stáhněte si audio MP3 ke svému poslechu. Těšíme se na druhé straně. Přejeme hezký den.